Petr Jákl starší se jako první československý judista probojoval na olympijské hry a v roce 1972 v Mnichově se umístil na 7. místě. V judu vybojoval titul akademického mistra Evropy, má bronzovou medaili z akademického mistrovství světa a je 13-násobným mistrem Československa. Akce! Natáčel ve více než 300 filmech, stal se scénáristou a filmovým producentem. Se mnou můžeš počítat, šéf. Vy jste byli takový první kaskadéři. Úplně první. Za svůj celoživotní postoj mu byla Českým olympijským výborem udělena hlavní cena Fair Play. V době sametové revoluce chránil disidenta Václava Havla. Počkáme na stopku. Vím, že jsi napsal i knihu. Jojo, spolu s dcerou Alenkou. V kimonu až do hrobu.